Ahoj lidi, mé jméno je Kačer a já vás vítám u dalšího let's playe a tentokrát to bude na hru Polda 6. Polda 6 je česká hra od českých tvůrců. Dabingují to slavní nebo známí čeští herci, jako je třeba Martin Dajdar, Luděk Sobota, Valerie Zavacká, Jiří Mádl a další takový. Takže jak jsem říkal, je to česká hra. Je to česká hra, takže bychom se mohli teda vrhnout do hry. Tak jo, tak dáme novou hru. Zahájit. Na co kameruješ, buzere? Jdeš do piče! Ukaž! Budeš mu kamerou na svý šakrátky jebaný, aby skapel z rána! O kurwa! Tak jo, tak máme kohouta před mikrofonem, tak ho zkusíme podráždit. Pořád nic. Jestli ono to nebude chtít zapnout to HIFI. Aha, HIFI soustava zapnutá. tak teď podráždíme kohouta. Kolikrát já se do toho blbýho okna ještě vouchnu. To není možné. Aha, Zatracený okno. Zkus ho nějak zajistit. diplom asi ne, parohma. Špalíček. To je ono. Zajistíme okno, ne, nechtěl, hop. Paráda. Teď už se to okno ani nehne. A teď podráždíme znovu kohouta a probuď se pankráci. Ústa slepic, co je to za kravál? Nezvoní to telefon? Jo, zvoní ti telefon. Prosím. No prosím. Ahoj pankráci, tady barák. To už je doba, co jsme se neslyšeli. No jo, to se ještě běhal bos a nebyl si jistý svojí orientací, teda. Myslím politickou orientací. Jo, to si nejsem jistý do dneška. Poslouchej, pankráci. Někdo ukradl jediný existující seznam vítězů Oscarů a ceremoniál začíná už za 36 hodin. Tak to sfixlujeme jako minule. Jak jsme to dali tomu zelenému, Šrek. Teď to asi nepůjde. Nevíme, kdo má seznam a jaký s ním má úmysly. Musíš ho do zítřka najít a zachránit nás. Přijď okamžitě. Bližší informace ti pošle tajná služba Sibylou. Musím končit. Měj se. Zatím. Výborně. Budem pokračovat. Teď se naučíme chůzi hrdiny. Tak jo. Skvěle. Dvojklikem ti postava přejde k cíli hned, abys nemusel čekat. Paráda. A ještě poslední rada. Pro pohyb mezi místnostma se kurzor změní na kráčející šipku. A to je ode mě vše. Tak si hru užij. Tak dík, no, ale já tady... Tak. Ne. Tak. Co tady máme? Parohy. Parohy. To je památka po manželce. Jediný, co mi po ní zbylo, teda kromě toho vyvedenýho synáčka. Je, tak pankrát má nějakýho synáčka, jo? Tak synáčka, diplomy. To jsou moje diplomy za zásluhy. Nasazoval jsem život, vytahoval lidi z plamenů, nosil kafe, prostě zásluhy. Zásluhy, no. Tak. Ještě, že jsem včera uklízel, jinak bych tu dneska nic nenašel. Podívám se asi nejdřív na tu Sibylu.
Tak se podívej na Sibylu. Samozřejmě, Sibyla je informační systém tajné služby. Tak ukažte, co pro mě máte. Vítá vás informační systém Sibyla. Prosím, zadejte své heslo. A sakra, úplně jsem zapomněl, že to chce heslo. No a to jsem taky zapomněl. Budu se tady muset trošku porozhlídnout. Mám pocit, že jsem si to tu někde poznamenal. A kde já mám sakra vidět, kde máš heslo, Pankráci? Ježíšmarja. Vypalovačku. Sebratku. Sbírka motivů. To je moje velká chlouba. Sbírka motýlů. Nejvzácnější je babička admirál. Babočka admirál. Ale moment, to je přeci to heslo. Heslo je admirál. No sláva. Tak jo, tak tam zadej heslo admirál. Takže admirál. Děkuji, zadání proběhlo úspěšně. Máte jednu tajnou zprávu. Probíhá dešifrování. Situace vážná. Zasažena Achillova pata showbiznisu, páteře naší společnosti. Z trezoru ve vile Filmové akademie byl zcizen seznam vítězů Oscarů. Lupič v trezoru zanechal nějaké věci. Na základě analýzy dat je útočníkem muž středního věku, nadprůměrného intelektu s agresivními sklony. Okamžitě nasedněte do auta a přijeďte k vile, kde se stala loupež. Adresa Hollywood Boulevard 75 Los Angeles. Doporučujeme vzít sebou laserovou zbraň, špionážní hodinky a plastic tags. Tato zpráva je tajná a bude automaticky vymazána za 3, 2, 1. Co to pro boha po mně chtěj? Ty se snad úplně zbláznili. Špionážní hodinky a plastic tags tady asi někde mít budu, ale tu laserovou zbraň si budu muset nějak vyrobit. Tak jo, tak budeme hledat špionážní hodinky. Pro boha, jak se tam ten Lenny zase dostal? To je pořád něco. Minule jsem ho našel promrzlýho v lednici. Slyšíš? O tobě mluvím, ty, rošťáku. Měl bych ho nějak dostat dolů. Tak jo, tak, ale sestavili laserovou zbraň, dostat kocoura dolů, najít plastic tags, najít špionážní hodinky, odjet do LA. Tak jo, tak co? Sebrat vypalovačku. Tahle ta vypalovačka už má nejlepší šlágry dávno za sebou, ale třeba by se na něco mohla hodit. No třeba jo. Ten medvědek má na sobě nějaké hodinky. Medvěd Pardubice. Toho jsem si tenkrát koupil v Hradci. Ale koukám, že mi ukrad moje špionážní hodinky. No, ty to říkám. Za to se mu teda pomstím. Mimochodem, ten přístrojek dělá zázraky. Umí přiblížit obraz a zesílit zvuk. Náramně užitečná věc. Hrozně mě baví přibližovat si tu škebli, co mám na poličce. Paráda. To je pěkný. Tak, otevři čuplík. Sebrat baterku. Sebereme si baterku. Hele, v tom šuplíku mám jednu baterku, ta se bude hodit. To bude, no, ta se bude hodit, určitě. Sebrat berly. Z téhletý berle by možná nějak šla vyrobit ta laserová zbraň. Sebrat lupu. Tohle to měl v oblibě kolega Sherlock. Sibyli už jsme byli, šuplík taky, mušli ne. Mušle značky Shell. A tady ještě pro vás. Pěknej pletenej provaz. Pracovní Na stůl. tomhletom stole bych si mohl nějak sestavit tu laserovou zbraň. Tady si položím tu berli, líp se s ní bude pracovat. Bude to chtít na tu berli namontovat nějaký laser, zdroj energie a taky Pardon, teď jsem to přepl. Něco, co ten laser zesílí, takže může to zesílit lupa, ne? Jo, to by šlo. Lupa zesílí laser.
ale nevím, jak tam tu lupu zasadit, to bude chtít nějaký nápad. Aha, tak jo. Tím, ne? Přimáš. Tím? Asi ne. Materka, to je zdroj energie, Jo, ne? jako zdroj energie je dobrý, ale co k tomu připojit? Ještě nějaký ten laser. Vypalovačka. To je pravda, v každý vypalovačce je přece laser. Položím si tu vypalovačku tady na stůl a zkusím ji nějak rozebrat. Musím z toho nějak dostat ten laser, ale jak sakra? Tady jsem ještě viděl vchod. No vydá, můj lítací Citroën tu pořád je. Dostal jsem ho tenkrát od Fantomase. Asi se mi tím chtěl omluvit za tu... ale to je jedno. V každém případě bych neměl ztrácet čas a rychle odjet do LA. Mimochodem, ta šipečka na kraji obrazovky znamená, že když k ní přijdu, pozadí se bude posouvat dál. No nevím, jestli tady vidíte tady ty kozy. Ty ženský. Tak. Tu máme formulit fantovou pumpička, vzít hadici. Vezmeme si Tahle hadici. ta hadice by se mohla hodit. Co máme dál? Otevřít nádrž, letající Tak Citroën. vyrazíme do LA. No jo, ale s tím splasklým kolem daleko nedojedu. Jejda, spasklý kolo. Vzít vrtačku. Tu akuvrtačku jsem nedávno koupil. Tak jo. Vzít závaží. Doufám, že se s tím nebudu muset dlouho tahat, je to těžký jako prase. Když mi tu Fantomas nechal svoji káru, říkal jsem si, že je to správný chlap. Ale za pár měsíců mi tu přibyl ještě jeden dárek. Fanda. Nazdar, synu. Ahoj, táto. Co pak, fanouši? Ahoj, táto. Zas máš depku? Jo, už mě to fakt začíná štvát. Pořád poslouchat ty keci, že jsem modrý jak šmoula. No, a já za to asi můžu, že jo? No to teda můžeš. Měl si s mámu tenkrát trochu hlídat. Aha. Sakra, ten má zase náladičku teda. Radši ho nechám bejt, když má... To je ono, tímhle by šlo nafouknout to kolo. Ale musím se napřed zeptat Fandy. Je na tyhle ty věci hrozně háklivej. Tak se zeptáme Fandy. Hele, fanouši, já bych si potřeboval půjčit tu pumpičku, co máš na kole. Jasně no, pumpička. Vždycky přijdeš, jen když něco potřebuješ. Ale abys se mnou řešil moje problémy, to ne. Tak můžu si ji vzít nebo ne? Jo, klidně si tu blbou pumpičku sežer. Sežer. Tak si vezmeme Ten pumpičku. kluk má asi pravdu, jsem jeho táta, musím mu nějak pomoct. Pan Obama musí počkat. Co chceš, hadice, oběs nabídnout řešení? Takhle bych mu asi moc nepomohl, zmodral by mi ještě víc. Někdy bych ho nejradši prásknul po kebuli, ale vždycky mě to rychle přejde. Je to hodnej kluk. Tady se oběs. Ne. Ne. Hele, fanouši, něco pro tebe mám. Že by to šlo? Co zase? No, šmoulové tě deptaj, Fantomasem bych se taky moc nechlubil, ale teďka u vás frčí ten Avatar, ne? Tuhle jsem viděl pár mládežníků, jak se zdravěj, zřím tě, vole. No a? Kdybys nosil pod čepicí ten černý cop, tak budeš vypadat jak Avatar a holky se o tebe poperou. To by možná šlo, ukaž. Zkusím to. Avatar. Díky, tati. Tak tohle je paráda. Jdu makat. Zatím zdar. Fanda. Tak jo, tak co teď? Nějaký věci jsme pobírali, tak zkusme to tam nějak přepojit. Závaží? Přidělat lupu. Vyvrtat díru. Vyvrtám si tady jednu díru. Tady by tam ta lupa snad šla dát. Jo, to by šlo. Lupa zesílí laser. Lupa je tam. Tak. Musím z toho nějak dostat ten laser. Tak to rozbij Ale to. jak sakra? Rozbít to tím závažím, ne? Tak asi ne.
Aha, tady Tak, no jo, ale s tím splasklým Jo, kolem. dobře. Tady je něco. A tady je No šroubová. tady zase pohodil ten šroubovák. Pořád, abych něco uklízel. Tak tím šroubovákem by to snad šlo, podle mě. By to šlo nějak tu vypalovačku rozebrat. Jo, vymontovat laser. Tak se podíváme, co skrývá pod víčkem snad plameny, ale co to melu. Žádný plameny, laser. A je můj, radši to zas přikryju a schovám. Tak jo, máme laser a dáme ho sem. No paráda, hlavní část laserové zbraně mám. A je to laserová zbraně hotová, ani to nebolelo. Tak pojď, holka moje, chtělo by to někde vyzkoušet. Pomstit se Méďovi z hodinky, tak ho můžem zabít. Nebo trošku ho ustřelit. Sestřelenýho vyzkoušet laserovou zbraň. Tak ju nejdřív vyzkoušíme na medvídkovi. Počkej, ty plišový monstrum. A máš to. Příště si dobře rozmysli, než mě okradeš o hodinky. Ale tam je nějaký ten žvíkačka. A hle, ten Méďa skrýval uvnitř žvejkačku Plastic Tex. No jasně, nedávno jsem si je tu schoval před Fandou. Oblíbená žvejkačka všech pyrotechniků. Stačí rozžvejkat, nalepit, počítat do 10 a nastane totální gumová destrukce. Tak a mohli bychom se střelit toho Lennyho, toho kocourka. Já ti zatopím pod ocasem, ty zrzavej blázne. A sakra, zabil jsem Lennyho, já parchant. Klídek, nic se neděje. Na natáčení téhle hry dohlíželi z Organizace pro ochranu zvířat a dle jejich konstatování nebylo nikomu ublíženo. Tak jo, tak. Tady máme ještě hák. Ten hák by se mohl hodit. Škoda, že na něj nedošáhnu. Chtělo by to něčím schodit. Shodit, máme něco u sebe, čím bychom to mohli shodit. Vypalovačkou, jo, vypalovačkou zhodíme hák. Tak to zkusíme. A hák je dole. No vydá, a hák je můj? Tak, co bychom tady... Jsou to jiné místnosti. Tak. Tak vyrazíme do... Ne. No jo, ale s tím splasklým Já kolem vím, dalek... druhu. Sakra, Dáme. kam já jsem dal ten klíč? Otevřít garáž. No ty vrata jsou zamčený. To bude chtít nejdřív odemknout. Tak to ustřelíme, ne? Za tou laserovou zbraní. Jo, to půjde, super. Kde nepomůže rozum, pomůže síla. A kde nepomůže síla, pomůže hrubý násilí. No. Teď to šlo snad otevřít, ne? Tak takhle to zjevně teda nepůjde. Aha, tak to bych chtěl něčím zatěžit, tak to tam... závaží. No jo, ale to závaží i konec táhla mají uzavřený očka, to do sebe nedostanu. Chtělo by to nějaký hák. Hák máme u sebe přece, tak dáme tam hák. Ten hák je dost lehkej, samotnej na to nebude stačit. No, však na to právě máme to závaží. No vydá, a pak, že to nepůjde. Ale pan Kráci, já jsem neříkal, že to nepůjde. Co tu máme? Nafouknout kolo u auta, tak tady je ten, ne? Ježiši. Ten ventil. Tohle jsou láhve s vodíkem. No, vodík. Zkusím otevřít ventil. To má sílu teda. Tak máme máme hadici. To je magor. To není možný, já blbec se přidržím zrovna toho ventilu.
Tu hadici k tomu ventilku takhle nepřipojím. Jak to, že bychom si ještě nevzali tu pumpičku? Teď už si ji můžu bez výčitek vzít. Tak a čím to připojit? A. Ne, to není jak to vypadá, to je pumpička. Tak tohle by nemuselo dopadnout dobře. Navíc bych to dělal věky, ale šlahounek tam nechám. No tak a teď tohoto hadici nafoukni. Musím opatrně, aby mě to zase nevofouklo. Nafukovat pneumatiky vodíkem sice není úplně podle směrnic Evropské unie, ale vem to děs. Tak. Odjet do LA, takže letíme Tak do LA. vyrazíme do LA. No jo, ale takhle to nikam nepojede. Nádrž je úplně prázdná. Matně si vzpomínám, že je to na vodíkový pohon. Fakt? No tak tady máme vodík. Ne, neotevírejte ventil. Připoj to. Takhle to tam... Tam připoj. A zapni ventil. Nebo co? Tak to by mohlo stačit. Paráda! A nádrž je plná. Tak a můžeme letět do LA. Ušlechtilej zvuk. Tak já letím, uvidíme se v LA. Nazdar. Už letí. Ježiši, je to prasklo. Krucifix, co to bylo? Sadím se, že ruplo to kolo nafouknutý vodíkem. Který blb to udělal? Každopádně s vybuchlou pneumatikou nemůžu bezpečně přistát. Musím to nějak opravit. Ale čím to opravit? Čím pak to opravit? No, já si myslím, že bychom si tu opravu mohli nechat do příštího dílu. Nebo ne? Já si myslím, že jo. Takže... Teď sakra nemám čas koukat na gumový strašidýlko. Každou chvíli se můžu zřítit dolů. Kdyby to strašidýlko aspoň nebylo tak malý, mohl jsem tím možná zalepit tu díru v kole. No, takže jak jsem říkal, necháme si to tu do příštího dílu. A já se tedy s vámi loučím a u dalšího dílu z Poldy 6. Ahoj.